Jo, šiky. Ať si něco neudělá, no. Ne, neudělá, lidi to šíří. Takže právě. Riky, nechej ju. Pojď sem, Riky. Pojď sem, Billy. Billy. Pojď sem. Pojď za náma, pojď. Pojď si na něho. Pojď za náma. Zemím ten balón. Je vymalováno, protože on už takhle kvůli v tom balónu. Přinesl, přines ten balón, nebo ti ho nebereš.